Ahoj, já jsem Zdeněk z tenisového blogu a v dnešním videu se podíváme spíš na zápasovou chybu, kterou dělají nejenom rekreační hráči, ale dost často i ti závodní. Ta chyba se týká prvního podání a v podstatě i toho druhého. Dost často se nám stává, že končí hodně prvních servisů v síti. A to nám ubírá jak fyzické síly, tak i ty psychické. Toto video je vhodné pro ty, co už mají techniku podání zvládnutou. Pro ty, kdo techniku zvládnutou nemají, doporučuji video, které jsme natočili dříve s názvem 4 plus 1 chyba, kterou dělají rekreační hráči u podání. A jaké jsou důvody k této chybě? Může jich být několik. Za prvé, chceme dát hroznou ránu a servis strhneme do sítě. Za druhé, jsme unavení a nezvládneme technicky podání zahrát správně. Za třetí, zbytečně moc spěcháme. A nebo za čtvrté, ale to je málo pravděpodobný, že je síť opravdu příliš vysoká, ale v tom případě se musíme obrátit na správce areálu. A proč je to vlastně chyba? Pokud zkazíme první podání, tak patrně naše druhé podání bude mnohem pomalejší a méně nebezpečné pro soupeře. A uděláme z něj mnohem méně bodů. Soupeř si navíc bude mnohem víc věřit. A také každé zkažené první podání nás stojí spousty sil, které nám mohou chybět například v koncovce zápasu. Když dám po sobě dvě první podání do sítě, je důležité si uvědomit, že je něco špatně. Pokud si to uvědomím, mám napůl vyhráno a můžu s tím něco udělat. Za prvé, musíme si tuto chybu vůbec uvědomit. Za druhé, musíme si dát pozor na nadhoz. Ten vyhodíme ještě mnohem výš než normálně, ať máme dostatek času a prostoru provést správně servis. Dále je potřeba se soustředit na vytažení nahoru za míčem. Prakticky to znamená to, že se z kolen odrážíme nahoru za balónem. Dalším bodem nebo pomůckou, která nám pomůže odstranit tuto chybu, je soustředění se na nehrající nebo nadhazující ruku. Když jsme unavení anebo příliš spěcháme, tak nadhazující ruka nám padá příliš brzo dolů. Je potřeba ji nechat o něco déle ukazovat na míček a díky tomu se budeme moct vytáhnout nahoru za balónem. A v neposlední řadě této chybě můžeme předejít, pokud zlepšíme naši fyzickou kondici. A abych to shrnul, je důležité v zápase, pokud dám dvě první podání po sobě do sítě, aby se mi v hlavě sepnula nějaká kontrolka a já si tuto chybu uvědomil. Je mnohem účinnější zahrát první podání třeba na 60% rychlosti, ale do kurtu, než zkazit první podání a pak hrát volné druhé podání. Ale tím rozhodně nemám na mysli zpomalení švihu ruky. U prvního i druhého podání by švih ruky měl být stejně rychlý, jen u druhého tím švihem dáváme míčku větší rotaci a tím získáváme potřebnou kontrolu. A pokud si nejste jistí správnou technikou vašeho podání nebo jakéhokoliv úderu, můžete využít naší analýzy
Odkaz najdete dole pod videem. A napište nám níže do komentářů, jakou chybu podání děláte vy. A samozřejmě budeme rádi za každou připomínku nebo nápad na další video. Sledujte náš kanál, sdílejte naše video, sledujte nás na Instagramu a Facebooku. Odkazy najdete dole pod videem.